Vážený pane náčelníku generálního štábu, paní generálko, páni generálové, milí kolegové, je mi ctí poprvé ve funkci ministryně obrany vystoupit na velitelském shromáždění armády České republiky. Děkuji za slova pana generála Opaty, která potvrzují i moje přesvědčení, že čeští vojáci jsou prvotřídní profesionálové, kteří mají vysoký kredit u občanů, ale i vynikající hodnocení z mezinárodních misí, ať už z Afghánistánu, Iráku, Balkánu, Mali a dalších. Profesionálové a zachránci, které voláme na pomoc vždy, když jde do tuhého, a kteří vždy pomohou. Povodně nebo tornádo, kdo byl v první linii? Vojáci. Nedostatek personálu v nemocnicích kvůli covidu. Kdo byl první na řadě? Vojáci. Když ministři zdravotnictví koukali bezmocně na epidemii a neměli systém na sledování nakažených, testování, sdílení lůžek nebo očkování, když nefungovalo krizové řízení, kdo minulou vládu vytáhnul z brindy? Vojáci. Vojáci vedení generálem Vlčkem a plukovníkem Šnajdárkem. Kdo je připraven bránit naši vlast, majetek, zdraví a životy našich občanů? Vojáci. A je to aktuální o to víc, když Rusko teskní po sovětském impériu a sní o jeho obnově. A když ruský prezident otevřeně říká, že rozpad Sovětského svazu byla chyba a požaduje po suverénních státech návrat o 30, 40 let zpátky. My Rusko neohrožujeme, chtěli jsme přátelské a slušné vztahy. Jaký je Rusko přítel, se ukázalo ve Vrběticích. Zlu se nesmí ustupovat. Já stále doufám, že se z Ruska opět nestane říše zla, jak Sovětský svaz během studené války označil můj oblíbený republikánský prezident Ronald Reagan. Rusko nemá absolutně žádný mandát diktovat suverénním státům, s kým se můžou bavit a kam mají patřit. Ani Gruzii, ani Ukrajině, ani členům NATO. Ukrajina má plnou podporu naší vlády. Nechceme, aby si další země prožívala maďarský rok 56, československý rok 1968, gruzínský rok 2008, nebo to, čemu čelí Ukrajina právě teď. Vážení generálové, vím, že profesionální armáda a vojáci potřebují moderní vybavení, aby mohli bránit naší zemi, naše hodnoty a naší svobodu. V současné bezpečnostní situaci o to víc. Modernizace armády za minulých ministrů byla bohužel pomalejší a v některých případech, a bohužel zrovna v době konjunktury, nebyla prakticky žádná. Je už jedno, zda to byla neschopnost, alibismus, strach, lenost. Ztratilo se hodně času a ujel nám vlak. Moc dobře vím, do jak složitého rezortu jsem se dobrovolně přihlásila a vstoupila, i do jaké ekonomické éry. Počátkem ledna jsem představila svou vizi, kterou tu nechci opakovat, pouze telegraficky. Chci armádu, která nebude první na řadě, když vláda šetří. Zavázali jsme se k výdajům ve výši 2% HDP na obranu v roce 2025. Premiér, ministr financí i koaliční partneři to berou jako vážnou prioritu. Za druhé, splníme slib a vybudujeme těžkou brigádu. Bohužel minulé vedení resortu projekt bojových vozidel pěchoty předalo ve stavu, že letos zahájit prostě nešel při sebelepší vůli nás všech. Stejně tak jsem si vědoma nutnosti pracovat na obnově nadzvukového letectva i na dalších strategických akvizicích. Za třetí, nábor do armády, už o tom tady hovořil i pan náčelník generálního štábu, i do aktivních záloh. Tam máme za cíl mít v roce 2030 30 000 vojáků.
Proto chci přistoupit k moderním metodám náboru. Jistě jste už slyšeli o projektu virtuálního náborového střediska. Zároveň je pro mě velmi důležitý vztah s civilní veřejností. Musíme udržet podporu veřejnosti i její zájem. Toto vše není možné bez spolupráce s českým obranným průmyslem. Nejenom na pořizování nových systémů, ale i na vývoji nových. Pandemie jasně ukázala, že pokud nejsme schopni klíčové produkty vyrábět doma, během krize jsme úplně bezradní. Pokud nejsme schopni vyvíjet moderní technologie a jít dopředu, ztrácíme výhodu. Nejsem obranou nepolíbená, problematikou našeho rezortu, bezpečnosti i zahraniční politikou se zabývám docela dlouho. V jednom rozhovoru se některých z vás dotklo, když jsem mluvila o klučičích snech, které si někteří z vás plní. Svěřím se vám tedy se svým snem a pevně věřím, že se naše sny možná někde nad ránem propojí. Sním o osvíceném vedení naší země i armády, o lidech, pro které není vlastenectví pouze namalovaná vlajka na obličeji, když zrovna vyhrajeme hokej. Sním o kolezích, kteří mi vždycky a za všech okolností budou říkat pravdu, byť bude nepříjemná a škaredá. Malování trávy na zeleno a přikrašlování reality ničemu a nikomu neprospěje. A i když se někdy stane vojákům něco hodně špatného, vždycky chci znát pravdu. Jsme jenom lidé, nejsme stroje, i já. Ale nikdy mi neskoušejte lhát, prosím. Sním o zemi, kde lidé znají slova vlastní hymny, a když to cítí, nestydí se jí zpívat. O zemi, kde se nekrade prezidentská standarta a nedělají se z ní trenky, nebo se furiansky nepálí. Sním o národu, který si váží těch, kteří přísahali, že položí vlastní život za druhé a nikoho nenapadne nazývat je žoldáky. Uznávám, že některé moje sny jsou z říše snů, ale bylo by to fajn. Zpátky na zem, do reality. Teď máme mít společný sen o moderní české armádě a já věřím, že tady se naše sny ve skutečnosti absolutně neliší. Kdybych tomu nevěřila, nikdy bych nabídku řídit Ministerstvo obrany nepřijala. Vojáci, stále věřím, že se krize na východě vyřeší diplomaticky a že vás nebudeme muset vysílat bránit to, co je nám tak blízké, geopoliticky i lidsky. Vím, že jste připraveni. Přesto budu do poslední chvíle bojovat za mírová řešení a nebudu lehkomyslně troubit do útoku jako bojovníci z obýváků na sociálních sítích. Válka je vždycky bolest, krev, hrůza a dlouhé roky utrpení. Vím to od svých předků, kteří si ji prožili v její nejhorší možné podobě. Jako vaše ministryně obrany jsem připravená k těžkým rozhodnutím. Bohužel všichni tušíme, že bezpečnější svět opravdu nebude a že toho máme před sebou hodně. Já věřím vám, věřte prosím i vy mně. Děkuji vám za vaši službu.